Dobrý večer, vítám vás u přehledu nejdůležitějších zpráv, které přinesl dnešek. Policie zlikvidovala gang vyvážející do Nizozemska drogy za miliony dolarů. Zdravotní stav prezidenta je příznivý, plicní zánět ustupuje, srdce pracuje normálně. Monika Lewinská vypovídala před velkou porotou o svém údajném intimním vztahu s prezidentem Clintonem. Čeští policisté udeřili proti rozsáhlému drogovému gengu. Společně se zahraničními detektivy zlikvidovali mezinárodní organizaci, která ve velkém obchodovala nejen s drogami, ale i s látkami, ze kterých se vyrábějí. Poslední podezřelý byl zatčen v Klatovech v noci na středu. Za 5 let svojí existence dodal gang na černý trh do Nizozemska zásilky za mnoho milionů dolarů. Podle vyšetřovatelů byl do obchodu zapojen také jeden z českých mezinárodně uznávaných odborníků na výrobu chemikálií. Případ prý u nás zatím nemá obdoby. Naši a zahraniční detektivové na něm pracovali 5 let. Za vším podle vyšetřovatelů stojí u nás registrovaná firma Ampra. Majiteli jsou 2 Češi a 1 Holanďan. Na našem území vyráběla ve velkém hned několik druhů syntetických drog. Výrobu kryla falešnými výrobními postupy. Jeden z podezřelých byl vysoce uznávaným odborníkem, podle neověřených informací údajně v pardubické chemičce. Do Holandska drogy nejprve putovaly z Čech, pak gang kontaktoval chemickou firmu na Ukrajině a narkotika dodával odsud, stejně jako i látky, ze kterých se vyrábějí. Jedním ze společníků firmy Ampra je podle výpisu z obchodního rejstříku Vladimír Schulz. Bydlí v tomto domě a tady by také podle posledních dostupných údajů mělo být sídlo firmy. Když jsem ho viděla, no není to tak dlouho. Postupně bylo zatčeno 15 Nizozemců a 2 Češi, druhý z nich v noci na středu v Klatovech, kde byl trvale hlášen. Vyšetřovatele prý velmi překvapilo, že podezřelí jsou vysokoškolsky vzdělaní a velmi uznávaní chemici a obchodníci. Hrozí jim až 15 let vězení. Ošetřující lékaři dnes oznámili, že stav prezidenta je stabilizovaný. Teploty, které jim dělaly starosti, ustoupily. Zlepšení prezidentova zdravotního stavu potvrzuje i jeho zájem o dnešní hokejovou exhibici.